gouš. Delfíne, dej se mu sigo lol, ale ty u sebe žádný nemáš lolol. Měli jste někdy ruku na stole? Přidali jste si? Co je odpověď na otázku života a vesmíru? 42. Žili jste? Otazní. Hráli jste někdy GMD? GMD. Hej, počkej, ale ty stíhle to není vůle ask. Tak jako je to zajímavý. Sony by Vipprint and More. Tak zajímavý. Co? Sony by Vipprint and More. Co je život? Sračka. Super. Zahrajte všichni bobříka mlčení. Tak jo, jdem na to. Ty to na toho bobříka? A seš teplý. Kam jste šili všetci? Lol, jsem na datech a jdu lol, doma lol a vy tam si kam půl lol, sedte s tím potem lol. Jaké je gravitační zrcadlení Sony? Dali jste někdy hru pouní do ventilátoru? Konečně do pomoci zase. Takže máme světový rekord momentálně, no. Dobrý. Nice. Světový rekord. Kupí 6. 6 lidí. 6 lidí. Takže to pošlem těm špekům, co to mají. Jízda. Nevím, vole. Tak teď 6. Všichni se tady můžeme podepsat, co budeme dělat teď? Všichni se tady promen. Já se tam podepsat všichni, vole. Máš tam mezeru. To máš jednu, vole. Jo, takže... Dobrý. No počkej, tak no, to je jedno. Počkej. Já bych se píše šu. Nemůžeš. A jo, tak.
Byl v postě. Jak ty ukačky. Já ho založím. Kurva vole, já jsem mamilin. Ale to tam nemůžeš napsat. Jo, takhle to v pohodě, když prostě. Ne, počkej, ale to bude na YouTube. Ne, teď je tam AK, to je AKčko terorist. Jo, takže to je v pohodě. Ještě někdo? Počkej, jen zda 3, 4. On se to NordVPN. No ten sponsor už jak si vykla staví, ale. Ještě, jo, 6. NordVPN. Žádný. Dobrý.